Dobrý den, já vás zdravím ze zahrady ve městě. Dnes je 25. července 2023 a já jsem vám chtěl jenom krátce natočit ostružiny, jaký je výsledek v podstatě toho řezu a toho vyvazování na tu plodnost. Já jsem na začátku roku prováděl řez tady těch ostružiníků, kdy jsem v podstatě zkracoval boční obrost, který už tam byl vyrostlej, a tam, kde vyrostlý ten boční obrost nebyl, tak jsem nakonec ten výhon zkrátil na délku, tady já nevím, 3 metrů, řekněme, jo, na druhou stranu taky 3 metry. Tím, že jsme v podstatě ten výhon zkrátili, dá se říct, na polovinu, oni byli oba dva zhruba kolem 5 až 6 metrů, a tím, že jsme zkrátili na polovinu, tak jsme dosáhli toho, že v podstatě těch plodů budoucích na té ostružině je polovina a ta jejich velikost samozřejmě bude dostatečně velká. Jo? Ty ostružiny, když se páte na palec, moje chlapská ruka, tak ty plody jsou samozřejmě větší, než je ten článek toho palce. Já si ty plody, co jsem teďka otrhal, odložím a ukážu vám, kde ty ostružiny dozrávají vlastně jako první. Oni budou dozrávat postupně. Tak, ještě taková malá vsuvka. Jedna z posledních meruněk. Měla by to být ruda velkopavlovická, nevím to stoprocentně. Tady jsou jahody z druhé, zatím z druhé úrody. Začínají mě zrát různý odrůdy rajčat. Tyhle se mě moc líbí. No nic, doma to ochutnáme. Uvidíme, jaký budou. Jo, okurky samozřejmě salátový, sbíráme pořád, cukety zase. Tady pár nakladaček pod tím. Je to taková na zobačku. Jo, povezu to domů dneska. Myslím, že děti budou spokojený, manželka taky. Jdem se vrátit na ostružiny. Tak, jsem tady zpátky u toho ostružiníku. Já tady těch rostlin už dnes mám několik, protože jsem si je tady množil, takže už mě tady, kromě toho hlavního keře, který mám tamhle dole, musím to přiblížit, jestli to bude vidět. No, od tam mě vyrůstá ten ostružiník, on se nijak nešíří. Tak jsem si zahřížil vlastně tu rostlinu tady vedle, takže tady mi roste další nový prut letošní. Stejně tak tady jsem přisazoval ještě jednu ostružinu a ten prut mám tady natažený, připravený k vyvázání. Samozřejmě konec zase budu množit. Z toho původního keře už mám zase tady výhon, který mám až tady do té lísky, jo, má už dneska kolem 4 metrů a na druhou stranu úplně to stejný. Takže zase v podstatě tím, že jsme provedli ten řez poměrně výrazně, zkrátili jsme zhruba na polovinu, tak jsme zároveň kromě podpoření té plodnosti nebo velikosti těch plodů, tak jsme i zásadním způsobem podpořili růst na toho šlahounu nebo toho výhonu na příští rok. No, tady vidíte, že tady už mám vlastně výhon, který bude plodit v příštím roce. Zkusíme najít konec. To je někde pod těma malinama. Jo, takže jsme někde tady. A on ještě minimálně metr naroste. Jo. Takže tenhle má taky už v podstatě přes 3 metry, možná ke 4. Tak, vrátím se k té tomu ostružiníku. Jo, když se podíváte po tom vyvázání, ty plody samozřejmě váhou, tady visí dolů, nicméně jim nic nebrání v tom vyzrání. Dneska nám tady zapršelo, takže i mají dost vláhy, ale já jsem samozřejmě jednou za čas, třeba jednou za 14 dní, je zalil. Díky tomu, že jsme to vlastně zakrádili a vyrostl nám tady ten boční obrost, tak na každé té větvi toho bočního obrostu se nám vytvořila takováhle skupina těch plodů, jo, a které budou postupně dozrávat. Vždycky ten první bývá vlastně ten úplně nejspodnější, který jak kdyby je kolmo přirostlý k té větvi. Když se podíváte na tu velikost, tak opravdu, když to srovnám s článkem palce, tak ta ostružina je minimálně stejně velká. Já to nebudu vážit, no, já nepotřebuji
vědět, co ten plod váží, ale spíš mě zajímá ta jeho chuť, kvalita a ta velikost. Ta je pro mě prostě důležitá, protože já radši sklidím z toho plodu, z té jedné rostliny 2 kila takovýchhle velkých, krásných, vyzrálých ostružin, než 4 kila maličkých plodů, jo, řekněme, takovéhle velikosti, s tím se taky občas můžete setkat, který prostě tuhle kvalitu mít nebudou. K odrůdě vám nejsem schopný nic říct, jo, já to s dovolením ochutnám teda. Ještě to je něco úžasného. To prostě jsem... Ještě to byla úplně exploze těch chutí, promiňte. Vynikající. Ježíš, to je moje první ostružina letošní. Takže k té odrůdě nevím bohužel nic. Jo, koupil jsem to, tuším, před 3 lety. Jako beztrný ostružiník. Pouze u toho uvedený, že to je český výpěstek. Ale odrůda jako taková tady bohužel nikde uvedená není. Vím, že tyhle ty české výpěstky jsou poměrně rozšířené, že v těch zahradnictvích je jich poměrně dost, že se tímto způsobem prodává i třeba ten malý ostružník, který tady máme, nebo i některý druhý maliníků. Ale bohužel, já bych docela rád věděl, co to je za odrůdu, ale mě líto, bohužel nejsem schopný říct. Sazeničky, které jsem tady měl, které jsem namnožil z téhle rostliny, tak už jsem samozřejmě udal. Dal jsem je kolegovi ze zahrádkářského svazu spolu se spoustou dalších různých rostlin, namnožených rybízů a nějakých květin. Dal jsem mu tam nějaký čemeřice a další věci, prostě, který může dál šířit mezi zahrádkáře. Takže mě žádná rostlina navíc nezůstala, pokud byste někdo měli zájem. Takže letos budu samozřejmě zase množit, takže kdyby náhodou jste měli někdo zájem, tak se mě někdy v příštím roce, co já vím, někde březen, duben, se mě připomeňte. A věřím tomu, že v té době ještě nějakou rostlinku tohodle konkrétního beztrného ostružníku budu mít. Takže k řezu není už potřeba nic teďka vykládat. Opravdu tím, že jsme zakrátili tu hlavní větev, ten hlavní výhon, nebo ty dva hlavní výhony na tu polovinu, tak opravdu to rozvětvení bylo velice bujné, jo, a na každé té jedné větvi je opravdu poměrně velké množství plodů. A ty plody budou postupně růst a dozrávat. Jo, když se podíváte, tak tady už zase rostou, zvětšují se další plody. Tenhle zatím teda nedosahuje té velikosti, ale on má do dozrání, k dozrání ještě dost daleko. Takže postupně budeme obírat, už se na to opravdu moc těším. Prosím vás, ty ostružiny nepotřebují žádné super velké slunce. Jo, když budete mít takový ten stěhovavý stín, jim to bude stačit. Poměrně dost jsem se v letošním roce setkával s tím, že jsem vídal v různých facebookových skupinách dotazy na ty plody, které byly nějakým způsobem zdeformované. A když si ukážeme tady nějaký plod, tak on měl zakrnělý některé ty kuličky, které nebyly dozrátý. Jo, on prostě není ta ostružina tak černá, jako já tady mám. Ale dojde k tomu, že některé ty kuličky zakrní. Myslím si, že to zrovna mám tady. A v tomto případě už tady ty malinký kuličky prostě nedozrají. Jo, oni zůstanou prostě bílí. A já to přisuzuju napadení roztočem, který se jmenuje vlnovník. Samozřejmě ho tady nenajdete, museli byste hledat někde pod lupou nebo možná ještě lépe pod nějakým slabším mikroskopem. A ten vlnovník vám to vlastně
napadne tak, že ty plody jsou nevyzrálé. A říkám, některé ty kuličky prostě budou maličký, zůstanou bílý. Řeší se to tak, že v podstatě teď s tím nic dělat nebudu. V předjaří, když v podstatě dojde k pučení těch pupenů, když se začnou, nebo těsně předtím, než se začnou ty pupeny otvírat, tak já to postříkám sírou, čili nějakou sulkou třeba, nebo kumulusem, prostě nějakým sírnatým přípravkem, který by měl ty roztoče tady vyhubit. Druhou možností, jak se jich zbavit, dneska jsem to zrovna řešil s jednou paní v rámci nějakého permakulturního zahrádkaření, kterýho ona je vyznavačem, tak další možností je samozřejmě použití dravého roztoče. Ten dravý roztoč se jmenuje, tuším, že Diplodromus pyri a jeho distributorem je Biokont Laboratory, takže na jejich stránkách se můžete podívat na tohohle dravýho roztoče, který v podstatě napadá tady ty vlnovníky a halčivce a likviduje. V momentě, kdy v podstatě ten roztoč nebude mít co jíst, tak zahyne, takže vy se nemusíte bát, že by vám nějakým způsobem zamořil celou zahradu a nedej bože vám nějak škodil. Opravdu ten roztoč nijak nenapadá ty vaše rostliny, on opravdu se živí jenom těma jinýma roztočema a v momentě, kdy nebude mít co jíst, tak prostě všichni ti roztoči zahynou. Nicméně nedá se předpokládat, že by se podařilo ty škodlivé roztoče, ty vlnovníky a halčivce úplně zlikvidovat, protože opravdu jsou s tím teďka letos poměrně dost velký problémy. A myslím si, že nastala doba, kdy opravdu budeme tady s těmahle roztočema dost bojovat. Toť k napadení plodů. Ještě bych řekl, že k tomu napadení toho plodu, kde opravdu vidíte to poškození, dochází ze všech možných světových stran, takže ten plod bude napadený odsud a třeba ještě tady. Jo. Pokud ty plody máte úplně na přímém slunci, může dojít k tomu, že opravdu, když budou ty nejvíc horké dny, tak z jižní strany, kde je nejdéle světlo nebo nejvíc toho slunečního záření, se ten plod může spálit. Čímž dojde k tomu, že z jedné strany ten plod bude poškozený tím sluncem a bude jak kdyby mít úžeh. To samozřejmě není tím roztočem, ale je to opravdu tím poškozením od toho slunce. Jde to lehce poznat, protože opravdu ten plod, všechny ty plody budou poškozený jenom z té jedné světové strany. Pokud je máte poškozený z více stran, bude to ten vlnovník. Teď už s tím nic nevymyslíte, já teď tady určitě do těch plodů nebudu nic stříkat. Vyřeším to na jaře. A i dost možná použiju nebo budu aplikovat ty dravé roztoče, protože si myslím, že je to super věc. Prodává se to v takových plstěných čtverečcích nebo obdélníčcích a vy to vlastně omotáte kolem té rostliny a připevníte to na ní. A ta aplikace se provádí v zimě, protože ten roztoč, ten Diplodromus se probudí při teplotách nad 10 stupňů. Začne se vlastně množit. Možná na takovéhle rostlině, jako je ten ostružiník, dokážete vyřešit opravdu tady jedním, dvěma těmi plstěnými pásy tenhle problém. Nicméně pokud budete mít problém s halčivcem nebo s vlnovníkem na nějakým ovocním stromě, tak počítejte s tím, že těch plstěných pásů tam budete muset dát několik. A taky musíte počítat s tím, že těch roztočů tam není neomezené množství. Oni se nejdřív budou muset namnožit a třeba až v příštím roce ten jejich výsledek bude opravdu tak silný, že vy tam toho vlnovníka prostě mít nebudete. Toť k ostružiníkům. Co je důležitá věc, já jsem komplet vlastně jak maliníky, tak ostružiníky, tak jako to dělám u všeho, takhle obsypal kompostem, nějakou vrstvou, řekněme 5 cm,
což považuji za dostatečnou dávku hnojiva a nijak dál jsem je nehnojil. Můžete tam samozřejmě rozhodit na podzim, já nevím, nějaký cederit nebo nějaký NPKčko potom na jaře, ale není to bezpodmínečně nutný, ten kompost tím stačí. Pokud samozřejmě chcete velmi vzrůstné rostliny, nic vám nebrání, samozřejmě tam buď zalít nějakým rozpustným hnojivem, anebo tam opravdu nasypat něco granulovaného, co se bude v průběhu roku rozpouštět. Co je ale důležitý, tak pokud chcete mít opravdu tak velký plody, jako jsem vám teďka ukazoval, jo, tohle ještě opravdu není dorostlý, ale pokud opravdu chcete mít plody, které budou jako článek palce mužské ruky, tak ty ostružny budou potřeba vláhu. Bez té vody ty ostružiny nebudou mít takovýhle velký plody, takže teď v těch suchách extrémních, kdy opravdu tady u nás víc jak měsíc nepršelo, je potřeba třeba jednou za 14 dní nebo jednou za týden to prolít prostě vodou. Takže dejte jim trošku vláhy, oni se vám odvděčí těma nádhernýma plodama. Vyvázání tím obyčejným drátem naprosto vyhovující. Dívám se, že to budu muset možná trošku napnout, protože opravdu ta váha těch plodů je opravdu velká, když se podíváte, ono je jich tady poměrně dost velké množství, takže možná to budu muset více napnout a to samozřejmě, já ty plody mám tady všude až v podstatě skoro k zemi. Úplně u země ne, protože tam jsem ty větve odstraňoval, ale dívejte se, jo, opravdu až tady třeba 30 cm od země mám ještě první plody. Ty samozřejmě mají nejméně slunečního svitu, budou nejpozději. Toť vše. Ty ostružiny většinou ničím moc netrpí. Může se vám stát, že samozřejmě budete mít na tom výhonu ty boule. Ukazoval jsem to v rámci řezu u maliníků. To dělá by lomorka ostružiníková nebo maliníková. Ale to si zase budeme ukazovat až v rámci řezu. Co se týče další péče, v podstatě dá se říct podzimní, tak po obrání úrody, až budou opravdu obraný všechny ty plody, tak ten výhon samozřejmě zaschne a já ho odstraním přímo u země, abych dal dostatek prostoru těm novým mladým výhonům, který si tady zase vyvážu. To si ukážeme, až na to přijde čas. Teď se s váma rozloučím, mějte se krásně, pokud máte nějaké dotazy, napište je do komentářů. Pokud samozřejmě byste chtěli se pochlubit svýma rostlinama, svýma plodama, nebo třeba jste chtěli pomoct vyřešit nějaký problém, ať už růstový, nebo s plodností, nebo třeba s nějakým škůdcem nebo chorobou, přidejte se do té skupiny Zahrada ve městě, vyfoťte ty vaše rostliny, dejte tam ty fotky a říkám, budu moc rád, když se budete chlubit, jo? Když ukážete, jak to jde vám, jak to děláte třeba i jinak, líp, já se strašně rád poučím, takže a nejenom já, těch lidí dneska v té skupině je necelých 300, pomalu se rozrůstá a všichni budou jistě rádi, když se dozví nějaký dobrý postupy, kvalitebné postupy, výborné postupy nebo úplně nejlepší postupy. Takže já se budu těšit na vás jak u dalšího videa, tak i v rámci skupiny Zahrada ve městě. Mějte se krásně a zase někdy u dalšího videa naschledanou. Tak se omlouvám, ještě jsem neodolal. Když jsme si ukazovali řez ostružiníku, tak jsem vám ukazoval tady tu japonskou ostružinu, která má ty plody takovýhle. Oni jsou menší, ale mají poměrně pevnou slupku těch jednotlivých kuliček, takže oni jsou mnohem trvanlivější a já jsem je strašně vychvaloval tím, že opravdu, když si je necháte doma v misce, v ledničce, vlastně nepoznáte, jestli jste je utrhli dneska anebo před týdnem. Oni opravdu jsou velice trvanliví a nedojde tak rychle k tomu pomačkání a případně kvašení, takže kdo nezná, tak tohle samozřejmě takhle vypadá japonský ostružiník. Má to samozřejmě pichláky, jo, já zkusím ukázat. Jo, má to tady trny. Jak tady ty chloupky,
tak i klasický trny. Nevím, jestli to je vidět, doufám, že ano. A říkám, plody jsou menší, ale chuťově výborný. Mají trošičku jinou chuť než ty klasické ostružiny. A říkám, my je máme moc rádi. Děcka si to dávají na wafle, že když to otrhám a nechám to v ledničce, tak bez problému to tam týden můžeme mít. A buď až manželka udělá lívance nebo snídaní wafle, tak to pokydáme zakysanou smetanou, nahážeme na to ostružiny a děti budou spokojený. Mějte se krásně a tentokrát už opravdu, naschledanou zase příště.